Opět vítám v našem televizním studiu starostu města Opice, pana Petra Hrona. Po Opici se hovoří v poslední době o tom, že televize JS končí. Co je na tom pravdy? Není na tom pravdy zatím nic, protože zastupitelé se v tuhle chvíli rozhodli vypovědět smlouvu z toho důvodu, že smlouva je z roku 2010. Technologie se nám změnily, začalo převládat víc internetové vysílání, tak proto se zastupitelé rozhodli dát televizi výpověď a pověřili starostu přípravou nové smlouvy. Takže v tomto okamžiku to visí opravdu jenom na nové smlouvě? Ano, musíme se s panem Středou domluvit na nové smlouvě. Dál se občané ptají na to, že na některých místech v Opici je stále nepořádek a neuklízí se. Co s tím? To je pravda. Největší nepořádek je dole pod městem. Bohužel tento pozemek je soukromý a tady pravomoc města i zastupitelů končí, protože soukromý pozemek je nedotknutelný. Strašně rád bych poslal technické služby, aby to uklidili, aby tam byl pořádek. Bohužel by se mohlo stát, že bych to dostal k úhradě, nehledě k tomu, že by se to mohlo brát jako vniknutí na cizí pozemek. Takže v tomhle máme svázané ruce. Životní odbor poslal majiteli výzvu k vysvětlení, akorát, že majitel je někde v Praze a nekomunikuje s námi. Čili majitel byl osloven a stále prostě ta situace trvá, je to tak? Ano, majitel byl osloven, ten objekt byl i na prodej, teď vypadá, že je prodaný, zatím se to teda neobjevilo v katastru nemovitostí, ale cedule z prodeje zmizela a někdo vyváží suť z tohoto objektu. A tak co s tím do budoucna? Pokud se nezmění legislativa a stát nám nedá větší pravomoce samosprávám, tak bohužel my s tím moc nenaděláme. Dál občané se ptají na to, jaká je situace ohledně výstavby nové silnice pod městem. Jak to pokračuje? Tak jak jste si všimli, situace je složitá. Já moc děkuju za trpělivost. Snažil jsem se obejít majitele nemovitostí, co bydlí přesně v ulici pod městem, a doktora Hejny, snažil jsem se jim vysvětlit, jak bude rekonstrukce probíhat. Bohužel to nezasáhne jenom je, ale všechny obyvatele Opice. Ten provoz je složitý a přes most u Svatopluka Čechá se nedá jezdit, protože ten je jenom pro autobusy a záchranný integrovaný systém. Ale přesto přes tento most občas někdo přejede. Ano, to máte pravdu. V první fázi, kdy těch aut tam jezdilo nejvíc, to bylo možná tím, že to dopravní značení bylo špatně vidět. Sice tam značky jsou, ale bylo špatně vidět, takže teď se značky víc zvětšily, jsou reflexní, aby si to lidé uvědomili. Na druhé straně mostu je kamera, takže máme záznamy toho, když někdo projede přes ten most. A ve správním řízení se budou tyto přestupky řešit. Děkuji za poskytnuté informace a tuto situaci budeme i nadále sledovat. Pro televizi JS Jaroslav Jebousek.